jak už říkal, že, tak ten konec toho 18. století byl poznamenán už tím, že ano, ta společnost, jak bych tak řekl, dvoupolová, teda církev a feudální, jak si teda pánové, prožívala hlubokou krizi za Ludví 16. už vlastně ten systém byl ve Francii velice, jak bych tak řekl, zesláblý. Ten stát prožíval spoustu jaksi problémů, krizi společenskou, hlavně finanční, ekonomickou, že ono. A ti nositelé vlastně té revoluce, těch revolučních myšlenek, ty se rekrutovali víceméně spíš z těch středních a intelektuálních vrstev. Zpívá se to i v té jedné písničce takových zbídníků, že kdo za to může, za tu revoluci? Rousseau a Voltaire. Takže ti už sami přicházeli, že jo, ještě vlastně daleko, daleko předtím s těma myšlenkama, dalo by se říct, liberalizace té feudální společnosti. Konec konců tak ve Velké Británii tam už ten posun, že jo, směrem té buržoázní společnosti byl o něco rychlejší, jo. I když to pořád přežívalo a de facto svým způsobem formálně přežívá na takové té formě konstituční monarchie do dnes. Jo. Ale vlastně už Rousseau začal s těma myšlenkama o té rovnosti a o svobodě, jo. Už v tom svém kontra sociál v té společenské smlouvě a předtím ještě v té rozpravě o původu o nerovnosti mezi lidmi, jo, kdy už přichází, není jediné, není první, že jo, s těmi myšlenkami, že za vším je především soukromé vlastnictví, jo, a že teda společnost a to ti občané vlastně mají volbu, jestli teda tu svou vrchnost budou poslouchat nebo nemůžou. On už tam ve společenské smlouvě říká, že pokud teda společenství dospěje k názoru, že její vůdcové, především tenkrát směřováno proti těm feudálním vrchnostem, že on neplní svým způsobem závazky vůči společnosti, vůči ochraně, takže té společnosti, takže vlastně ten řadový občan má právo toho svého vrchní, nebo toho pána feudálního vlastně sesadit, odstranit. Jo. A jmenovat nebo volit někoho jiného, kdo by splňoval ty představy a ty principy té společnosti a ty služby pro dobro společnosti. Jo. Takže ty myšlenky tady už vlastně byly zanešeny velice brzy ještě před revolucí. Když pak vezmete ty hlavní nositele těch revolučních myšlenek na začátku, ať to byl Robespierre, ať to byl Danton, ať to byl Jean-Paul Marat, ať to byli další, de Moulin a další, tak to byli všechno představitelé především jaké vrstvy. To byli advokáti, právníci, notáři, vlastně taková ta vyšší společenská třída, která se rekrutovala často i těch šlechtických kruhů, nebo nižších šlechtických kruhů. No. Ne všechny oblasti ve Francii jaksi byly
tom období teda vypuknutí té revoluce, na konci toho 18. století 1789, jo. Jak bych tak řekl, nositelé a stoupenci těch revolučních myšlenek, jo, takový oblasti jako Mondé, tak ty zaostalejší. Vyloženě agrární, rurální, že jo, společnosti zemědělské, jako bylo Mondé a další, tak tam ty myšlenky revoluce v podstatě příliš stoupenců neměli, že jo, to byla otázka hlavně na Paříže jako takové, Lyon, potom Marseille, že jo, a tyhle ty velký centra, kde už se začaly formovat ty nový společenské vrstvy a hlavně teda nejen ta měšťanská nebo nastupující buržoázie, ale hlavně teda ten městský proletariát. Takže ty myšlenky té svobody, rovnosti a bratrství, že ty se tady začaly jaksi jednoznačně proklamovat na začátku té revoluce. V první fázi byly teda adoptovány jako takové ty základní devízy té nové společnosti, jo, a víceméně postupně se to v těch historických vlnách buď více akcentuje nebo méně. Že jo. Za Napoleona, za restaurace vůbec tyto hesla přišly zase stranou do pozadí, že jo, výrazně se znovu k tomu vrací Paříž až za pařížské komuny, kdy vlastně teda byly ta hesla vytěsána i do, jak bych tady byl, do fasády, jo, na radnici pařížské. A postupně v různých vlnách se vlastně stávaly v různých obdobích oficiálním heslem, že jo, francouzského státu, francouzské republiky, když to bylo spojeno teda, že jo, s tím republikánským systémem. Dokonce znova teď někdy, myslím, 2008 nebo tak nějak byla znovu uzákoněná ta devíza, že ta svoboda a rovnost a bratrství, že jo, je součástí vlastně francouzské konstituce, francouzské ústavy, že jo, a je to jakby nedělitelná součást teda jednotné francouzské republiky, že jo. Takže těch etap, kdy o těch momentů, kdy toto heslo bylo znovu zdůrazněváno, že je součástí a základním principem té francouzské společnosti, byla spousta a i zcela nedávno, teď v současné vlastně době moderní, že tak znova se k tomu vrací a znova to uzákonují patrně. Jak si mají pocit, jako, že to není dost, jakbyž to je zakořeněno samozřejmě, jak si teda v životě té francouzské společnosti, že se to musí znovu vrátit a znovu to jak si uzákonňovat, že opravdu svoboda, rovnost a bratrství, že je tím základním principem, základním jaksi mechanismem fungování té francouzské společnosti. No, co, jak si tomu říct, jo. Pod pojmem svoboda si také, ne každý představuje jedná to samé, že jo. Víceméně z té definice, která tam pak tak nějak je uplatňována, že jo, tak vlastně svoboda je právo dělat cokoliv, co není zákonem zakázáno. Víceméně z toho právního hlediska. Jo? Zkrátka, co není zákonem zakázáno, tak je
možno volno jako svobodně dělat a spadá do té teda do té pomyslené hryči věk možných svobodných aktivit občana. Ta rovnost, to je zase především kategorie, jak bych to řekl, právní, že? Protože základním principem toho hesla je co? Že všichni jsou si před zákonem rovní, že aplikace zákona zase musí být vůči všem stejná, vycházet ze stejných principů. A to bratrství je víceméně zase stavěno na takovém tom víceméně obecně zase právním výkladu, že zase všichni jsou si tak nějak povědomí takového toho té sounáležitosti společenské, občanské a tak dále. Tam samozřejmě v různých obdobích se taky uplatňovaly různé tendence, jak to interpretovat, že u toho bratrství tam do toho taky často zasahuje, řekněme, ta interpretace taková církevní, bych tak řekl, že toho křesťanského bratrství, lásky k bližnímu a tak dále. Ale to zase už je v trošku jiné rovině a v jiném chápání, že jo, než teda je to v ten čistě občanském chápání bratrství, tak jak to teda ta revoluce a ty otcové, ta revoluce duchovní otcové, jak to tam myšlo. Tý současný Francii, to je věc, v současné době je taková zase specifická, že ta francouzská společnost podle mého názoru se ocitá taky takové té hluboké vlastně morální, sociální, společenské krizi jako většina tedy těch evropských zemí, stejně jako tady. Absolutně tak nějak se projevuje selhání těch tradičních politických struktur. Taky si můžete všimnout, pokud to trochu sledujete, tak víceméně ty tradiční politické struktury, které známe, nebo měli si možnost se s nimi setkávat, ještě v 80. letech, jo, to klasické rozčlenění na teda tu liberální pravici, čelně teda s dolicickým hnutím, jo, oproti tomu a vedle toho teda ty další tradiční strany, jak bych tak řekl, liberální francouzské, dneska vlastně všechny, jo, vysublimovali, dá se říct, nebo se nějakým způsobem transformovali, něco se vzájemně spojilo, že ti tradiční představitelé toho politického směru, který byl reprezentován, proto taky je tomu takovou zajímavou těm gaullistickými principy a šel jsem do gole, protože ty vlastně dneska jsou víceméně marginalizováni také, že jo, vlastně, jo, tam došlo výrazným posunům, snahám o integraci té pravice ještě za Chiraca, jo, který teda vlastně postupně začal měnit trošku ten charakter té liberální politické pravice, jenomže potom za Sarkozyho a tak to vůbec vzalo jiný obrat, jo, tam Sarkozy absolutně vlastně změnil i název té strany, jo. Vlastně ty základní principy té
gaullistické politiky byly víceméně vytlačeny. A i pokud jste to trošku sledovali, tak jste si mohli všimnout, že i celkově ta koncepce třeba politiky zahraniční, že jo, geopolitických postojů jako takových francouzských se výrazně změnily, posunuly, že víceméně se zase proamerikanizovaly dost silně, jo. Takže pro, jak bych to řekl, řadového občana se ta politika stala značně nečitelnou. Na té levici, tam je problém u levice jaký ve Francii, podobně jako ve většině ostatních zemí. Levice je strašně roztříštěná. Na jedné straně teda tam byla socialistická strana, která ještě za Mitterranda reprezentovala opravdu, jak bych tak řekl, velice výraznou politickou sílu, s relativně, jak bych tak řekl, celkem jasně koncipovaným programem. Jo. Vedle toho stála teda ještě tenkrát relativně silná a významná teda komunistická strana, že jo, kterou Mitterrand jste využil, že jo, upevnění svého postavení a postavení socialistické strany jako takové v těch 70. letech a ještě v 80. A vedle toho potom existovaly a existují dneška, že jo, řady dalších menších uskupení levicových nebo jak bývá zvykem tady říkat, krajně levicových, nebo ultralevicových, nebo levičáckých, jo. Jsou to v podstatě takový různý atomizovaný spolky, spíš takového anarcho-syndikalistického charakteru, jo, který je pro Francii dost typický. A problém je, že bohužel ani v klíčových momentech, jo, když je to kráčí, to znamená, když jsou volby parlamentní nebo prezidentské, že jo. Tak, zatímco ta pravice se relativně nějakým způsobem vždycky integruje, ano, tak ta levice se atomizuje vždycky. Takže ten řadovej volič, řadovej občan, tak nějak postupně začal ztrácet, jak bych tak řekl, důvěru v ty tradiční politické struktury a těží z toho potom samozřejmě takové ty na jednu stranu. Já už dneska jaksi netroufám si říct krajně pravicové, protože to, co představuje Marine Le Pen, už není to, co reprezentovala její otec, že jo, Front National, neboť to Rassemblement National, který teda ona, jak si dneska vede a reprezentuje, to už je poněkud jinde, než to byla ta strana jejího otce, Jean-Marie Le Pen, ano, i když samozřejmě nálepky jsou nálepky a tak jako pro ostatní politické proudy nebo politické reprezentace pořád je označována jako teda krajně pravicová. Já bych to spíš viděl jako taková ta populistická strana, ano. Ovšem, jako když jsem třeba o tom diskutoval teď v létě s mým zeťákem pařížským,
tak se mi snažil pořád vysvětlovat, jakože vlastně v principu je to opravdu stejně reziduum krajně pravicové politiky, ano, jako s hluboce zakořeněnými těmi vizemi ještě vycházejícími z koloniální éry francouzské a další, že a vyloženě teda anti, jak bych tak řekl, no, imigrantské a tak dále, že jo, takže ty principy, i když jsou zabobaleny do daleko, jak bych tak řekl, takových mírnějších formulací, mírnějších hesel, jo, tak pořád zůstávají vlastnímu jaksi ve stejné rovině. Ale vzhledem k tomu, že vlastně ta standardní liberální pravice je víceméně rozložená. Naproti tomu zase levice francouzská dneska je také víceméně téměř mimo hru po posledních volbách parlamentních, že socialisté reprezentují nějakých mizivých 5%, jo, komunisté jsou na tom bohužel také velice špatně, jo, ty evropské volby vlastně těmto tradičním stranám vůbec nedali jaksi šanci, aby nějakým způsobem uspěli tam, jo. No a politickou scénu vlastně ovládá kdo? Macron s jeho pochodující republikou, kterého čemu přirovnat? No, tady k našemu babišovskému, ano, by se to svádělo, jako že by to mohlo být něco jiné, jako něco podobného. Je to vyloženě teda taková zase. Tohle bych nazval opravdu populistické hnutí, které vycházelo z toho, že vlastně ten zadovej volič neviděl žádná východiska, neviděl žádné alternativy v těch tradičních stávajících stranách politických, že jo, v jejich reprezentaci. A tady ty síly, které vlastně stály za Macronem a financovali to, velice, velice efektivně využili. Takže to postavili na principu jakoby občanského vlastně vzepětí, jo, vzedmutí těch, kteří odmítají taky ty tradiční politické strany, jo, jak teda ty liberálně politické, tak ty levicové, které podle nich ztrácí nějakou identitu jasnou levicovou. Jo. A jak si přiklonili se k tomu makronismu. To, co tam jak si bylo tak nějak hezky zastřeno a utláno, byl fakt, že vlastně Macron a to jeho hnutí a to, co za ním stojí a to, co ho podporuje a to, co ho financuje a to, co mu organizovalo jeho volební kampaň, tak to byl vlastně ten nejvyšší kapitál, že jo, americké, Rothschildové a spol. Jeho volební kampaň organizovali Američané, že jo, ti, co dělali kampaň Obamovi, tak ti dělali potom Macronovi, že jo, celý ten koncept vlastně byl jak podle kopíráků. Ale jako co ukázalo, tak to bylo efektivní. Ty lidi to tak nějakým způsobem vtáhlo, získalo, ty lidi teda do toho šli v naivní představě, že to bude něco nového, změna, zkrátka. Pravda sice, že velice rychle vystřízlivěli, že jo, a jak
si ta podpora makronismu šla oproti té období, teda tím těsně po volbách, a tak šla rapidně dolů. Ale pořád ještě, že jo, reprezentuje dneska značnou sílu, značnou moc, a ono to vyzývá i z toho, jak bych tak řekl, velice teda šikovně udělaného volebního systému francouzského většinového, kdy vítěz bere vše téměř, že jo, takže vlastně má možnost si svoje zájmy prosazovat relativně snadno, jak na půdě národního shromáždění, tak dále. Že? A navíc teda ještě vlastně proti sobě už v tom období těch voleb a po volbách neměl Macron žádnou výraznější jaksi nějakou opoziční sílu. Levice, jak jsme viděli, že jo, tak jako socialisté ty spadly, tak jako česká sociální demokracie téměř na dno, že jo, dalo by se říct existenčně téměř na vyhnutí, že jo. Komunisté bohužel se s tím svezli taky, jo. Hodně těch tradičních voličů levicových vlastně, tak jako tady ano, tak tam se připařili Macronovi. Já bych tam viděl už, jak bych to řekl, z pozice nás rentierů, na rozdíl teda od ano, tak Macron ty důchody nezvedá vůbec, že jo, hledal teda cesty, jak by ještě ty štrouchy trošku přitáhl. Teď vlastně proti němu, no a ukázalo se to v těch prezidentských volbách, které vlastně následovaly hned po parlamentu. Nebo ne, vlastně naopak. Tam zavedli to zavedl šikovně Chirac před těma, Sarko tam byl potom jednou, takže zhruba víc jak před 10, před 15 lety, kdy teda zrušili a zase to spáchali jaksi absolutně politické nedozíravosti socialisté, kteří ještě tenkrát byli u moci taky, že nebo podělili se výrazně, takže spáchali co? Že zrušili nejdříve ten rozdílnou délku mandátu prezidenta a parlamentu. Je specifika vlastně mnoho desetiletí po válce ve Francii byla čem. Prezident měl sedmiletý mandát, parlament pětiletý mandát. A vzhledem k tomu, že se málo kdy podařilo jaksi sladit, jak bych tak řekl, barevné zabarvení parlamentu a prezidenta do jedné, jaksi teda, do jednoho odstínu, tak tam fakticky bylo to období dvouleté, to je takzvané coexistence, kdy parlament byl zvolený, jak bych to řekl, v obráceném, jaksi zabarvení, než byl ještě stávající, dožívající prezident. Takže tohle to teda zrušili jako překážku určitou, komplikaci politickou. A neprozíravě přehodili pořadí. Nejdřív prezidentky a pak parlament. Což byla fatální chyba. Protože samozřejmě volič se vyburcoval v rámci prezidentských voleb. Teď tenkrát vlastně to byla taky situace, kdy vlastně nastala jaká
jak byly rozdány karty. Socialisté vlastně se octli až na třetím místě a na prvních dvou pozicích vlastně byla teda komunistická, teda Širaková strana a Le Pen. A najednou ta francouzská společnost byla postavena před volbu, tak buď teda krajní pravice, anebo jenom liberální pravice. Takže logicky, jo, všichni museli povinně hlasovat pro Chiraca. Takže tenkrát to on vyhrál, potom stál celý čáře, dalo by se říct, obsadil 80% křesel v parlamentu a to se pak dobře vládne. A problém pak nastal to, že vlastně ty parlamentní volby, a to je teď vlastně, jak bych tady řekl, neduch ve všech dalších volbách, které přišly potom, že jo, včetně toho Macrona teď a těch důsledků. To, že veškerý, jak bych tak řekl, kapitál politický se vystřílel při prezidentských volbách a dá se říct, že od té doby víceméně tam pořád byla nastolována ta otázka. Buď Front National, anebo někdo jiný. Většinou pak už ta liberální pravice. A v parlamentních volbách pak už se vlastně jako vyjelo ze setrvačnosti. Jo, takže kdo vyhraje prezidentské ve Francii, má pak jisté parlamentní dneska, protože ty jsou za 2000 poté a ta společnost jako se nestačí nějak, jo, přeorientovat a přehodnotit si ty všechny záležitosti a ty priority a tak dále. No, takže to tenkrát ty socialisté, jak bych tak řekl, pohnojili, jo, že teda nějakých. Tě si mysleli, ano, tak vyhraje náš socialistický kandidát a pak už ty parlamentky zvládneme levou zadní. Jenomže socialistický kandidát byl outsider, neměl šanci už vůbec a zasáhnout a pak už to šlo do teda do kosmáně. A to je do dneška teď. To samé bylo při těch posledních, že jo, tak vlastně tam to bylo jaká situace. Marine Le Pen, pak teda nějaký Macron a snažil se do toho zasáhnout Jean-Luc Mélenchon, který tak nějak, já mu pořád moc nerozumím tomu člověku, jo, ten vykrystalizoval jaksi ze socialistické strany, tam se moc jako nějak neprosadil, ne to tak, jak bych tak řekl, odešel od socialistů a hrál si na vlastní písečku, jakože on je ta levá, ta pravá, tak si jako pravověrná, tak bych tak řekl, socialistická teda síla. No a když teda šlo do těch prezidentských voleb, tak je fakt, že on měl tu kampaň udělanou velice dobře, šikovně, moderně. Takže dokonce to chvilku vypadalo, jako že by mohl, že jo, vlastně tam sehrát roli toho druhého, toho druhého kola prezidentské vůle. Ale pak mu tam chloupek chyběl a tam Marine Le Pen přeci jenom mu předběhla, že jo. Zase problém byl v tom, že nedokázali se tam vzájemně dohodnout na jednotném postupu celé věci. Takže když vám tuhle chybí 1% někde v nějakej Lutouvrière a tuhle 1,5% a tamhle 2%, jo, u třeba toho skleróza. Ty komunist revolucionér, jak tam
vytvořil ten pošťák, je tam vytvořil tu stranu. Tak pak vám to v tom celku vám to chybí. Jo? Byly tam určitý dohody, to se pak odrazilo potom hlavně v těch parlamentkách, jakože teda v oblastech, kde jsou tradičně silné pozice komunistů třeba, takže všichni podpořili komunisty, tam, kde měli větší šanci ty Mélenchonovci, to bylo to ta La France Insoumise, jo. Potajná Francie, že jo, tak tam, že teda podpořili to hnutí Mélenchonovo, jenomže jaksi konečný výsledek byl vždycky jaký, že milý Mélenchon podle mýho se vzhlédl jaksi takové roli mesiáša levice a on jedinej je ta levice, jo, a samospasitel té levice a jedinej je ta autentický reprezentant levice. Takže vlastně pak veškerý dohody v momentě voleb těch parlamentních vypověděl, jo, třeba nedodrželi, takže na tom ta levice jako taková a hlavně ta komunistická levice zase výrazně potratila. A on sám, teda ano, jako vyšel z toho klání z hlediska levice, jako řekněme ta nejsilnější část té levice, ale daleko, daleko slabší, než si dělal představit, že by mohl být nakonec. Jo. A ta komunikace, ta spolupráce mezi těmi levicovými subjekty je vyloženě taková nějaká. No. Hádají se mezi sebou, jako přivojenou kost, jo, a samozřejmě v konečném výstupu, v konečném efektu je to výrazně oslabuje. Jo, takže dneska, když vlastně markantní to bylo při těch volbách do toho Evropského parlamentu, jo, tak vlastně se tam de facto ten neprošel nikdo snad. A obsadili to Mokranovci a obsadili to trochu teda ty liberálové a spoustu toho získali teda ty stoupenci Marie Le Pen, že jo. No a když je teda vlastně ta situace těch tradičních politických struktur taková, jaká je, teď ta oficiální politika Macronová se jednoznačně začala točit na podporu zájmu zase těch nejvyšších jaksi vrstev finančního kapitálu především a další, že jo, začal milý Emmanuel utahovat ty šroubky a řadový občan neviděl někde nějakou sílu, která by jim trošku pomohla, která by se jim zastala. Ve Francii ano, má velký význam, tak ještě zatím podporového. Jenomže zase odborové hnutí je opět značně roztříštěné. Jo? Máme tady na jednu stranu teda tu tradiční SŽT, která jaksi teda patří k tomu levému proudu uvnitř toho odborového hnutí. Ještě v těch 80. a 90. letech ještě to SŽT hrála, jak bych tak řekl, víceméně hegemona v tom odborovém hnutí ve Francii, že jo. No, ale tím, jak vlastně teda celkově ta politická situace je taková rozhešteřená i v místě levice a ty útoky proti sociálním jaksi vymoženostem se čím dál tím více stupňovaly, že jo, tak ta podpora těch odborových hnutí
všech víceméně šla taky dolů, jo, ta organizovanost obecně. No. Proti tomu stojí teda ta force ouvrière, která vlastně byla odštěpeneckou organizací od té CGT po válce, že jo, kdy ta pravicová reformní, jak si kliká v rámci, nebo teda za kterou stála socialistická strana, že jo, tak ta se odštěpila od jednotného odborového hnutí, jednotné CGT po druhé světové válce a ve Francii má tradičně velice silnou pozici křesťanského odboru hnutí, že jo, CFDT, Confédération Générale, teda Confédération Française des Travailleurs Chrétiens, tak jo, jako křesťanská konfederace. Takže tyhle ty tři, jak bych to řekl, základní síly odborové, ty teda nějakým způsobem tady hrají taky dosti významný vliv, hlavně v tom sociálním. Vedle toho je spousta organizací, které víceméně jsou postaveny na bázích, jak bych tak řekl, takových těch profesních, vyloženě profesních uzavřených zájmů skupin, hlavně mezi státními zaměstnanci, ano, nebo mezi vyššími kádry a tak dále, jo, které mají, jak bych tak řekl, samostatné, nezávislé organizace, vyčlenují se z těch hlavních teda proudu toho odborového hnutí a vyloženě teda jdou jenom za těmi parciálními zájmy té své sociálně profesní skupiny. No. A jak už jsem říkal předtím v souvislosti s některými těmi jakoby, no, pseudopidí straničkami levicovými, tak ty principy anarchosyndikalistický tam se hrávají taky velkou roli. Ale tím, jak obecně ten kapitál, že jo, teda tlačí čím dál tím víc na ty výdobytky, řekněme sociální v té Francii, tak jaksi je to trochu nelogické, že jo, ale ty tlaky vedou k tomu, že víceméně ta organizovanost odborová taky pomalu klesá. Jo. A navíc zase tam chybí nějaká ta vůle o spolupráci, jo, o společném postupu v těch základních otázkách. No. A samozřejmě tohle, když vidí lid obecné, tak si začali lidé klást otázku, no a teda, co budeme dělat? Kdo se nás zastane? Kdo bude hájit naše zájmy? A potom v některých jaksi oblastech byla to otázka vyloženě, jak bych tak řekl, regionálního až komunálního charakteru, ano. Když se lidé teda zmobilizovali sami, zvláště když teda Macron tenkrát oznámil, že budou teda uvalit nové vyšší daně na podle pohonné hmoty, na energie a tak dále, že jo. Tak, jak bych tak řekl, ta míra, řekl to slušně, naštvanosti, mezi lidem, jak si přerostla určitý ten kritický bod. A v některých těch oblastech francouzských to vyústilo, jak bych tak řekl, abychom to řekli, taková občanská sebeobrana. Ano? A lidi se teda začali jak si mobilizovat a že se budou hájit sami. Ano.
A to je vlastně, jak bych to řekl, ten kořen toho vzniku, toho hnutí těch žlutých mest, ano, ty žíly žlut. Takže vyloženě to vzniklo na bázi, na principu, jak bych tak řekl, občanské sebeobrany v jednotlivých regionech, v jednotlivých komunách, jako komunitách, jako městech, myslím, obcích, že jo, kde se teda lidi sami začali organizovat, že jo, sami teda mobilizovat mimo politické struktury, ba přímo, jak bych tak řekl, odmítali a svým způsobem odmítají pořád, že teda jakoukoliv vazbu na ty tradiční politické představitele, protože, jak si říkali, tvrdili, podívejte, byli jste tam do teďka, nic jste pro nás nedělali, nebo jenom velmi málo, nikde to není vidět. Takže my vás vlastně nepotřebujeme, my se budeme hájit sami. Jo? A z toho vlastně teda vzniklo to hnutí těch žlutých mest, které do jisté míry v tom období bylo jině velice, velice jaksi se radikalizovalo a komplikovalo. Začalo výrazně komplikovat takový ten normální, běžný život hospodářský a vlastně nakonec Macrona donutili, že jo, určitým teda ústupkům, že teda dočasně odvolal ty daně, že jo, to zvyšování toho, toho fiskálního zatížení v těch energiích a tak dále. A začal slibovat spoustu dalších věcí, jo. Jo, samozřejmě. Ta mobilizace tohoto typu logicky se pohybuje v nějakých vlnách. Když to bylo vyloženě aktuální, že jo, ta hrozba toho zvýšení těch daní a tak dále, tak samozřejmě ta vlna šla nahoru. Potom, když to odeznělo, tak víceméně teda to tak nějak začalo pomalu stávnovat, tak klesat. Že jo. Pak do toho přišli, myslím, už Vánoce, že jo, a zima a tak dále, takže zase to trošičku, pak se to zase malinko zvedá, pak přijdou prázdniny, že jo, lidi mají zase jiné starosti, že jo. Takže jako to hnutí těch žlutých mest nějakým způsobem, tak jako jo, se pohybuje v určitých vlnách. V současné době to je trošku takový, jak bych tak řekl, útlum. Záleží vždycky potom na dalších okolnostech, které se spojí, že který přijdou. Tady sehrávají dost velkou roli taky ty mezinárodní kontexty, že to, co se děje na mezinárodní scéně. Brexit do jisté míry odvádí trošku pozornost jistě od těchto problémů, že jo, ty otázky migračních vln, které pořád hrozí, že jo, takže taky to hraje roli. Nástup toho Donalda, že jo, z hlediska zahraničně politického to taky sehrál určitou roli v tom, že jak si ta pozornost a ty, jak bych to řekl, priority i toho vnitropolitického vývoje v té Francii, a nejen v té Francii, že jo, dostávali trošičku jinou orientaci, takže dneska ty žile žon teda pořád jaksi jsou akční, ale je to zase výrazně slabší než v tom období, kdy teda to hnutí kulminovalo, kdy teda tam byl jasný konkrétní cíl zarazit navýšení daňové zátěže obyvatelstva. Pak vlastně teda, když do jisté míry se toto podařilo nějakým způsobem utlumit, toto nebezpečí, že jo, tak
celkově vlastně ta aktivita toho hnutí se utlumuje. Problém takovýchto, jak bych tak řekl, živelných, masových hnutí volně organizovaných, bych tak řekl, spíš živelně organizovaných, také spočívá v tom, že se samozřejmě na to nabalují různé asociální, bych tak řekl, živly. Troufal bych si říct, že i jaksi tradiční, dobře placený provokatér tady hraje roli. Že to je bohužel, jaksi riziko a nebezpečí takovýchto, jak bych to řekl, masových živelných, že se tomu dobráníte, tomu vlivu těchto živlů, jaksi nezamezíte. I když se snažíte, seč můžete, ale nezamezíte to. A samozřejmě to vede k čemu, že to teda nějakým způsobem tak trošku nahrává potom těm mocenské vládní strukturám v tom, že se snaží, jak bych to řekl, dehonestovat, že jo, to hnutí nějakým způsobem destabilizovat, ano, a umožňuje to potom ty represivní zásahy, které pak taky samozřejmě nějakým způsobem negativně ovlivňují, jak bych to řekl, tu masovou podporu a tak dále, a tak dále. Teď otázka vlastně, a zase to je obecnější, jaksi otázka, obecnější problém nejenom francouzský. Kudy kamo dál? Jaké bude další, jaksi teda východisko je další alternativy toho vývoje sociálně politického? No, i když vezmeme tady situaci u nás, že, tak KSČM si drží zatím teda ještě pořád určitou pozici jaksi politické síly, která ještě jaksi má nějakou šanci do něčeho malinko mluvit, protože ta velká síla plus ten přívažek potřebuje třetího do Mariáše, že jo, který jak se jim teda pomůže, že jo. Ale samo o sobě to je málo. A je to vidět i na těch preferencích, že jo. Protože dělat třetího do Mariáše není nikdy moc vděčná role.